Tak, už tady nikdo nezbyl, to je paráda. Dostal jsem méně času, než bych chtěl, ale zkusím se s tím nějak poprat. To dáme. Tak, vítám vás, věrné, kteří jste si přišli poslechnout něco o mobilních backendech, konkrétně v Azure. Moje jméno je Martin Čimeček, to už jsem říkal, jsem z Microsoftu, to už asi tušíte. A zkusím říct hodně z vysoka, z pohledu z vejšky, co si Microsoft představuje pod pojmem mobilní backend, konkrétně na platformě Microsoft Azure. Pokud nevíte, co je Microsoft Azure, tak vězte, že to je jednak úžasná hračka pro ajťáky, protože tam můžete si tam pořídit v podstatě neomezený výpočetní výkon, můžete si tam nasadit jakoukoliv aplikaci, můžete si přidat 1000 serverů na vyžádání, můžete si je zase zrušit obecně a podobně. A zároveň je to úžasný i pro šéfy těch ajťáků, protože se to platí přesně podle toho, jak se to používá. Protože je to bezpečnější, než kdyby to měli uložený třeba u sebe v datacentru nebo u sebe v serverovně. A má to spoustu dalších výhod. Azure jako takovej je univerzální platforma. To znamená, že my vám poskytujeme výpočetní výkon a vy si na něj můžete nasadit, co chcete. Pokud se bavíme o backendu pro mobilní aplikace, tak se bavíme hlavně o službě, která se souhrnně jmenuje Azure App Service. Dřív to bylo rozdělené do několika různých služeb, což je v podstatě dneska taky, ale souhrně se to jmenuje App Service. A součástí App Service jsou tzv. Web Apps, Mobile Apps, Logic Apps a API Apps. Jak je to všechno pospojované, to ukážu za chvíli. Nejsou to jediné služby, které Azure nabízí. Ty další jsou třeba virtuální stroje. Tomáš tady o tom mluvil před chvílí, hodně jste odkazoval na Azure, že Azure funguje velmi podobně jako cokoliv, co máte u sebe v Hyper-V. Pak je tam možnost vytvořit třeba infrastrukturu pro push notifikace. Je možný tam pouštět velký výpočty nad velkýma datama. Je možný tam pouštět strojové učení, nechat Azure, aby předpovídal budoucnost. Nechat Azure, aby podle fotky odhadnul, kolik vám je let a jakýho jste pohlaví. Ať už s dobrou nebo špatnou úspěšností. A tohle to všechno tam je, zastřešuje to všechno Microsoft. To znamená, že vy, když potřebujete tyhle ty služby nakombinovat, tak nemusíte si to kupovat jednu tady, jednu tamhle, ale prostě si to objednáte v Azure, přijde vám jedna faktura a tam to všechno je. Zároveň my se za to zaručujeme, že to bude fungovat. Pokud jde o tyhle čtyři, což bude předmětem tady toho krátkého povídání, tak je můžeme komponovat v podstatě takovýmhle způsobem. Dole jsou nějaké API aplikace, v tuhle chvíli rovná se ASP.NET web API primárně. Takže ty jsou dole a nad nima pak stojí třeba webový frontend, ten se uloží do web apps. Pak tam může být backend pro mobilní aplikaci, pro samotnou tu mobilní aplikaci, pro toho klienta, to znamená mobile apps. No a pak tam může být něco úplně novýho, co tam doteďka nebylo. To je taková integrační platforma, který se říká Logic Apps. A všechny tyhle ty tři můžou využívat nějaký API, který je pod tím. Takže to je základní kompozice. Co se týče runtimeu a toho, jak to celý běží, tak můžeme říct, že mobile apps a Logic API apps mají pod sebou vlastně web apps. Co to znamená, to si řekneme za chvíli. No a ty Logic Apps pak si stojí jako bokem. Čili technologicky jsou to v podstatě všechno webové aplikace, ale mají na sobě různé specialitky a různé vylepšení. Tak, pojďme na web apps rovnou. Web apps se dřív jmenovaly websites a je to takovej webový hosting na steroidech, když se to řekne opravdu hodně jednoduše. Můžete vzít svoji aplikaci v ASP.NET, může být v PHP, může být v Pythonu, může být v Node.js, může být i v Javě, a prostě ji nasadíte do cloudu, nasadíte ji do Azure. Můžete ji tam nasadit několika různýma způsobama. Můžete vzít FTPko, připojit se tam svým oblíbeným klientem, třeba Explorerem ve Windows, a skopírovat tam soubory a bude to fungovat. Můžete to napojit na svůj lokální Git. Pokud používáte Git jako source control, tak můžete publikovat rovnou do Azure Websites tady z toho Gitu. Můžete to napojit i na nějaký cloudový source control, takže třeba na GitHub.
Takže ve chvíli, kdy někdo udělá commit do repozitory v GitHubu, tak se automaticky nasadí ta nová verze aplikace do Azure. No a úplně nejlepší je použít Visual Studio Online, což je v podstatě Team Foundation server jako služba v cloudu, a dělat automatický buildy tímhle způsobem. Takže tam fungují scénáře jako Continuous Integration, prostě napojím tu websiteu na Visual Studio Online a jakmile vývojář udělá commit nebo check-in, tak se provede automatický build a automaticky se nová verze toho webu nasadí do produkce. Kdyby mi tohle nevyhovovalo, tak Azure Websites nebo Azure Web App má navíc ještě možnost vytvářet takzvaný deployment sloty. To znamená, že já můžu mít jednu produkci, tam poběží ta hlavní aplikace, ale pak můžu vytvořit až další 4 deployment sloty a může to být staging, může to být testovací, může to být vývojářský prostředí. A na pozadí, z hlediska platformy, jsou všechny tyhle prostředí úplně totožné jako ta produkce. Takže vy, když testujete aplikaci, tak máte k dispozici úplně stejné prostředky, jako jsou pak na té produkci. No a to flow může se změnit tím způsobem, že vývojář udělá check-in, ten build se provede zase v cloudu a nasadí se do stagingu, to znamená do testovacího prostředí. A ten vývojář vůbec nemusí mít přístup do produkce. Vy pak jako admin jenom řeknete OK, teď je to otestovaný, kliknete na tlačítko swap a Azure udělá jenom to, že prohodí ty dvě prostředí. Takže najednou to, co byl test nebo staging, je v produkci, zjistí se, že to třeba nefunguje, tak se znovu klikne na swap a ty prostředí se prohodí zpátky. A je to otázka vteřin. Takže můžete tímhle způsobem velice jednoduše nasazovat bezpečně, spolehlivě nový verze aplikací. S tím se pojí ještě další pěkná fičurka, kterou web apps mají. A to je, když se to jmenovalo testing in production, ale znamená to v podstatě, že vy nastavíte, kolik procent uživatelů se dostane na který slot. Takže je to takový AB testování. Jde to nastavit přímo v portále, prostě řeknete 70% půjde na produkci, 30% půjde na testovací rozhraní. A ono se to pak rozhodí samo a můžete sledovat, jak to funguje. Takže všechny tyhle ty věci jdou dělat s webovými aplikacemi v Azure. To znamená, když se nasadí jako websites. Další varianta jsou mobile apps. Mobilní aplikace většinou potřebují nějaký backend. V podstatě dneska už skoro každá aplikace komunikuje do internetu, cokoliv. Ať už jsou to jenom nastavení uživatele, který si někde změnil, anebo opravdu jsou na internetu postavený, třeba Instagram nebo Twitter, v podstatě bez internetu nemají smysl. A něco je musí pohánět, nějaká serverová část. Může to být buď webový API, který nemá žádný ksicht, jenom je prostě někde nasazený, ale zase neumí nic navíc, anebo to může být právě tady ta mobile app. Možná pokud znáte Azure už nějakou dobu, tak víte, že dřív tam bylo něco, co se jmenovalo Mobile Services. On je to tam pořád, ale jenom na jednom z portálů. Azure se ovládá pomocí webového portálu, mimo jiné. V současné chvíli jsou dva. Jeden stávající, neříkáme starý zatím ještě, ale říkáme stávající, a druhý preview. V tom preview vytváříte mobile apps, o kterých tady mluvím celou dobu. V tom stávajícím vytváříte ještě mobile services. A to je jiná služba. Takže pokud má někdo mobile services a provozuje je, tak mu fungují dál, tak jak jsou, na tom se nic nemění. Ale doporučení je začít vytvářet už automaticky mobile apps pro nové aplikace. Liší se v tom, že mobile apps mají na pozadí websitey, to znamená, že mají všechny ty výhody, které mají websitey, o kterých jsem tady mluvil v předchozích 3-4 minutách. To znamená, že můžou se tam vytvářet deployment sloty, můžou se tam používat to AB testování, můžou se tam dělat všechny tyhle ty věci, které jdou na websitech, jdou najednou i na mobilním backendu. A jakmile budou hotoví, že zatím je to všechno v preview, tak bude možný na ně nasazovat i třeba Node.js a všechny tyhle ty další věci, které jsou dneska v mobile services. Takže to je jenom pro ty, co znají mobile services. Ano? Těžko říct, jak to bude ve finále, jestli na to bude nějaký jednoduchý tool, že by se fakt jenom kliklo migruj na mobile apps. Každopádně není problém vzít zdroják a prostě ho nasadit jinam. I včetně databáze atd. Protože vlastně to je všechno otevřený, máte k tomu přístup. Obecně mobile apps navíc nad hostingem toho samého kódu poskytují ještě připojení na data. To znamená, pod každou mobile app je databáze.
nutně, povinně. Azure umožňuje vám vytvořit si 20-megovou SQL databázi zadarmo, takže můžete prostě vytvořit prázdnou databázi a nepoužívat ji, anebo prostě do ní můžete ukládat data, to záleží na vás. Každopádně mobile apps vám pak transparentně zpřístupní tu databázi v tom backendu. Takže vy pak prostě jenom voláte, dej mi databázi tu a tu, nepotřebujete vůbec znát žádný connection string, nemusíte to nijak nastavovat, prostě to tam jde automaticky. A pak říkáte, chci tuhle tabulku, chci do ní uložit tohle, chci s ním přečíst tohle. Funguje to docela transparentně. Další věc, kterou poskytují mobile apps, je přihlašování uživatelů. Přes tyhle základní providery, takže když chcete do svojí aplikace přidat přihlášení přes Facebook, nebo přes Twitter, nebo přes Microsoft account, nebo přes Azure Active Directory, případně přes Google account, tak zase to spočívá jenom v tom, abyste zaregistrovali tu svoji aplikaci u toho daného providera, takže třeba u Twitteru, nebo třeba u Google, případně přímo v Azure, pokud jde o Active Directory. Dostanete dva kódy, respektive dostanete identifikátor té aplikace a klíč, a ty zadáte na portálu. A to je všechno. Pak už můžete rovnou říct, že tahle metoda vyžaduje autentizaci Twitteru a pak potřebujete v klientovi, v té konkrétní apošce, třeba na iPhoneu nebo na Androidu implementovat, aby se uživatel přihlásil. Čili to hodně zjednodušuje celý to flow přihlašování uživatelů a řízení jejich účtu. No a další věc, kterou to poskytuje, jsou push notifikace. Spolu s každou mobile app se na pozadí vytvoří něco, čemu se říká Notification Hub. To je další služba, která je v Azure zvlášť, takže ji můžete konfigurovat zvlášť, ale vytvoří se vám automaticky tímhle způsobem. A ten mobile service, respektive ta mobile app, do ní má zase transparentní přístup, takže nemusí se nějak přihlašovat, prostě řekne, chci rozeslat push tady a tady. Obecně ten Notification Hub řeší jeden obrovský problém, který s push notifikacemi je, a to je správa infrastruktury, která je řídí. Když rozesíláte push notifikace na 5 zařízení, tak je vám to asi jedno. Tak prostě si vytvoříte nějakou tabulku, do které se budou registrovat a pak budete posílat ty požadavky na Microsoft, na Google, na Apple, podle toho, kterou platformu chcete pokrýt. Ale jakmile těch zařízení bude třeba 100 000 nebo milion, což není úplně nereálný scénář, když prostě máte hodně uživatelů a potřebujete jim všem rozeslat nějakou push notifikaci, tak s tím začne být problém. Jednak každý mobil, když zapne uživatel tu aplikaci, tak se přihlašuje k vaší službě, aby si stáhnul nějaký notifikační data. A druhá, když chcete poslat milion notifikací, tak první se pošle teď a ta poslední třeba až za 5 minut, nebo za 10, anebo za půl hodiny. Protože prostě milion už je hodně. 10 milionů je ještě víc a vy nechcete tohleto řešit. Nechcete řešit ve svém backendu, za jak dlouho se pošle ta poslední notifikace. Takže Azure nabízí tu infrastrukturu, která tohleto pořeší za vás. Vy prostě jediný, co jako vývojář musíte udělat, je říct v tom backendu, respektive zaregistrovat v tom backendu mobilní aplikaci, která je vaše, a napsat v kódu, chci poslat na všechny Windows zařízení tuhle notifikaci. A to je všechno. Azure vytvoří přesně tolik virtuálních serverů nebo virtuální infrastruktury, které je potřeba, pro všechno to rozešle, a pak to zase schodí. A vy se o to vůbec nemusíte starat. Takže pokud jste někdy zkoušeli implementovat si vlastníma silama správu push notifikací, tak tohle je obrovský zjednodušení. A pak tam je ještě podpora pro offline sync, to znamená, ty mobilní zařízení, ty mobilní aplikace nejsou vždycky online. Uživatelé se taky občas ještě někdy odpojí od internetu, není to úplně často, ale stává se to. A pak je potřeba se vyrovnat třeba s konfliktama. Že mám nějaký lokální data u sebe, ty data už se změnily na serveru a teď co s tím? Takže aniž byste to museli nějak složitě programovat, tak zase tam jsou metody, které tohleto řeší. A pak jenom na vás, jestli se rozhodnete, že prioritu bude mít třeba to, co má uživatel, nebo prioritu má to, co je na serveru, podobné věci. No a změna oproti mobile services je právě v tom, že ten backend, ten kód, běží na Azure websites. Takže tam můžete nasadit jakoukoliv technologii máte rádi. Můžete tam dát PHP, můžete tam dát Node.js, můžete tam dát Python, můžete tom samozřejmě dát i to ASP.NET Web API. Co se liší u těchto technologií, je pak akorát podpora třeba knihoven. Microsoft dodává SDKčka knihovny samozřejmě pro .NET, pro ASP. Jsou k dispozici už i nějaké knihovny třeba pro PHP a pro Node.js,
ale ty další platformy třeba nemusí mít takovou podporu. Každopádně je to otevřený, všechno to má pod sebou restový API, takže vám nic nebrání si naprogramovat buď vlastní SDKčko pro svoji platformu, anebo můžete přímo volat ty koncové body. Takže v podstatě cokoliv, jakýkoliv zařízení, jakákoliv krabička, která dokáže zavolat tento požadavek, tak dokáže komunikovat s mobile services, respektive s Azurem obecně. Tak, data autentizace a push jsem pokryl. Pojďme se podívat na něco, co tam dosud nebylo. Logic Apps. Logic Apps jsou speciální typ aplikací, které v sobě združují integrační prvky na propojení třeba aplikací třetích stran s vašima aplikacema, s vašima API a podobně. Můžeme si to představit na příkladu, že třeba je aplikace autoservisu, která má zároveň webový rozhraní pro administrátory a zároveň má třeba mobilní aplikaci na tabletech, kterou používají technici. A zároveň používají třeba nějaký CMS systém. Může to být od Microsoftu CMS systém, může to být klidně třeba Salesforce. Teď administrátor, to znamená třeba nějaká paní na helpdesku, který zavolá klient, že potřebuje opravit to a to na svém autě, zadá požadavek do toho CMS systému, že potřebuje tenhle ten člověk tohle to opravit. Logic App tohle to zachytí, připojí se jednak na ten backend, jednak na Salesforce, vytáhne z toho patřičné údaje, třeba o tom klientovi, co je to zač, jaký má auto a tak dále a tak dále. Zároveň se připojí třeba na Office 365, stáhne si kalendář toho daného technika a doplní mu tam informace o té schůzce, kterou mu právě naplánovala a pak mu pošle na mobil SMSku. A tohle všechno se tam dá takový workflow, krok za krokem, že se z něj akorát přelejvají informace z jedné části do druhé. Má to společnou autentizaci, takže do toho Salesforceu stačí se přihlásit jednou a není třeba vůbec řešit při každý aplikaci, co s tím. A na konci vypadne z toho třeba informace v kalendáři pro toho technika. A ten zase na druhou stranu ve svojí mobilní aplikaci na tabletu může spustit jiný takovýhle workflow. A aby to nebylo tak abstraktní, tak vám zkusím ukázat něco jednoduššího, ne tak sofistikovaného. Když se přihlásím do Azure. Tak teď se přihlašuju na... Nevidíte, to je škoda. Protože nemám zduplikovaný monitor. Ale animaci jsme stihli. Jo. Teď se přihlašuju na ten preview portál. Všechno nové, co přibude do Azure, se objeví většinou už na preview portále. Zároveň ale může se nastat pořád situace, že něco je na preview portále a není na tom stávajícím, a naopak. Takže něco jde nastavit jenom přes ten stávající a něco jenom přes ten preview. Ale tím bychom se zbytečně zatěžovali. Tak já tady mám vytvořenou Logic App, která má triggers and actions. To znamená spouštěče a co se stane potom, když se spustí. A je tam jenom to takovýhle krásný editor, který se mi bohužel nevešel na obrazovku. Já ho tady vidím celý. Tak už je to lepší, jo. No a já si vpravo si vybírám z aplikací, který pak můžu použít vlevo k sestavování toho workflow. Tady můžou, tam vpravo můžou být buď aplikace, které připravil někdo jiný, to znamená nějaký SAS konektory, třeba na ten Salesforce, třeba na Office 365, nebo na spoustu dalších služeb, dneska už jich tam je hromada. Můžou tam být moje vlastní API aplikace, to znamená něco, co jsem si naprogramoval sám a mám to tam vypublikovaný. A nebo tady jsou předpřipravené věci jako recurrence, to znamená, že už to zase zmizelo. To znamená, že třeba tohle se bude opakovat každou hodinu. Takže spouštěčem je čas. Takže každou hodinu se přes Twitter konektor podíváme na tweety,
které obsahují Microsoft.cz. A tohle je search. Ne. Takže vlastně to dá úplně stejný dotaz na Twitter, jako byste dělali vy, kdybyste dělali search. Takže tady se to podívá na tweety o Microsoft.cz. A protože to rozhraní je napsané tak, že ví, co vrací, tak mi to tady ukazuje, z čeho mám pak na výběr. Takže já pak v dalším kroku se můžu připojit třeba na svůj SharePoint online a do seznamu, který se jmenuje MS Tweets a který jsem se tam vytvořil předtím ručně, mi vložit tělo, respektive je tady toho víc, už to tady není. Tak, tady. Vloží mi to tam autora, vloží mi to tam text toho tweetu a vloží mi to tam, kdy ho ten člověk vytvořil. A takhle každou hodinu to třeba může prohledat Twitter. A děje se to automaticky, nemusím se o to starat. Takže teď jsem tady propojil vlastně tři služby. Azure, Twitter a SharePoint Online. Dvě z toho vůbec nejsou v mojí moci. Stačilo se k ním jenom jednou přihlásit a můžou takhle spolu spolupracovat. Jinak pak to přidávání má taky krásnou animaci. Doufám, že to bylo na tom projektoru vidět. Škoda. No a co je nejlepší? Každá z těchto aplikací je taky web na pozadí. Takže ono, co to udělá, že to, když si vyberete třeba z marketplaceu, že chcete Twitter konektor, tak ono ho to veme a nasadí ho na váš Azure, na vaší subskripci, jako API. Takže když tam bude nějaká chyba, nebo když to bude dělat něco, co nemá, nebo když vám z toho budou lítat chyby, tak se můžete přímo do té konkrétní instance podívat. Můžete si ji sami ladit. Můžete si sami číst, jaký logy to píše. Můžete se podívat na to rozhraní, který je k dispozici a třeba si k němu doprogramovat něco dalšího. Čili je to hodně transparentní. Tohle není černá skříňka, která by tady něco dělala, ale opravdu to na pozadí má v seznamu, který můžete procházet, všechny data, které potřebujete. A má to teda i kódové zobrazení. To jsem zapomněl zmínit. Takže kdybych jako chtěl být hodně hardcore, tak si to můžu naprogramovat ručně. A nebo vyexportovat, tam se to hodí víc. Takže Logic Apps sami o sobě nejsou vidět, ale když správně nakombinujete různé věci dohromady, tak vám dokážou automatizovat spoustu šikovných funkcionalit. No a na konci API Apps. Tam asi není moc co komentovat, jsou to prostě API. API v tom smyslu, že zase je to nějaký web, který využívá ASP.NET MVC web API a je vypublikovaný do Azure Websites a navíc se dá konzumovat i v těch dalších aplikacích, jako třeba Logic Apps nebo jako Web Apps, jako API. Takže já jsem si třeba vytvořil jednoduchý demo, ještě než bylo mistrovství světa v hokeji, pojmenoval jsem ho Fotbal Demo, to byla chyba, který mi zjistí třeba, když hrajou Češi, že zrovna dali gól, nebo on to nezjistí, musí to tam někdo zadat přes webový rozhraní, to se napojí na API a to API přes mobile apps mi pošle push notifikaci na mobil, která mi pošle notifikaci na Microsoft Band třeba. A já okamžitě vidím, že naši dali gól. Tímhle způsobem se dají nakombinovat ty aplikace a pak to na tom portále vypadá docela přehledně. Si vytvořím resource group, se tomu říká, můžu si ji pojmenovat, jak chci. Já tady mám Football App Group. A zase je to špatně vidět. Sakra, ještě kousek. A tady je vidět, že v té skupině mám nějaký weby, v tomhle případě dva, mobilní backend a ten webový frontend. Mám tam API aplikace, zase API, který to všechno pohání a který zapisuje do storage, do databáze a pak samotný backend pro aplikaci a pak je tam gateway. A gateway v sobě združuje přihlašování třeba k tomu API nebo přihlašování do storage a další věci. Kdybych třeba do té aplikace přidal login přes Twitter, tak tady nastavím všechny potřební údaje, které potřebuju. A když otevřu třeba to API,
Tak se to načte. Tak tady je host. A ten host je web app. Takže tady na ISku běží ten kód. Není pro mě nějak zavřený, není to něco, na co si nemůžu šáhnout. Můžu to prostě otevřít a pracovat s tím jako s websajtou. Takže podívat se na logy, podívat se na požadavky, případně si otevřít konzoli a přímo v prohlížeči psát příkazy file systému té dané instance. Takže pak tady s tím pak můžu dělat, na co si vzpomenu. Používám Preview Office a on si s tímhle úplně nerozumí. A to je všechno. To je všechno, co jsem vám chtěl říct a ukázat v tom čase, který jsem dostal ohledně mobilního backendu v Azure. Chcete se na něco zeptat? Dobře. Chápu. Děkuju.